Spektrum uvádí milníky vědy a techniky. Heinrich Hertz a elektromagnetické vlny. Stop, přerušte vysílání. Haló, tady ještě jednou centrála. Porucha není ve vašem přijímači. Každovečerní zábava milionu diváků je ohrožena. Osazenstvo hamburského vysílače horečně hledá závadu v síti spletené z neviditelných vln, z hercových rádiových vln. Tak jedeme. Už je to v pořádku. Vše je zase v pořádku. Poprvé byly tyto vlny prokázány v době, kdy se námořníci na lodích ještě dorozumívali praporky. Heinrich Hertz se narodil v hanzovním městě Hamburku 22. února 1857. Zde je vpravo na snímku se svým bratrem. Rodiče, otec Gustav Ferdinand a matka Anne Elisabeth, byli zámožní a vážení. Mladý Heinrich oplýval mnohostrannými vlohami, které rodina důsledně podporovala. Po maturitě se rozhodl pro inženýrské studium v neposlední řadě na otcovo přání. Z rodičovské vily se dostal různými oklikami do Berlína, kde u známého Hermana von Helmholtz studoval fyziku a později také pracoval jako asistent. V roce 1884 se stal profesorem na technické vysoké škole v Karlsruhe. Přednášení profesor Hertz příliš nemiloval, mnohem raději se věnoval svým experimentům. Některé jeho pokusy vycházely z teorie skotského vědce Jamese Maxwella. Ten ve svých slavných rovnicích vytvořil tézi, že viditelné světlo je pouze jeden úsek spektra elektromagnetického vlnění s přesně definovanou délkou vlny a kromě něj, že existují další elektromagnetické vlny. V 1886 Hertz prozkoumal nový fenomén. Když se vybíjel rádiový induktor, přeskakovaly jiskřičky na vedlejší cívku. To naznačovalo, že elektromagnetické vlny existují. Jdeme na to. Spolu s asistentem začal tento jev systematicky zkoumat a sestrojil zařízení s jakýmsi vysílačem vlevo a přijímačem vpravo. Hertz se blíží k vysílači. Když dojde na vzdálenost asi 2 metrů, jako by nějaká přízračná ruka začala vybíjet také přijímač. Hertz si je jist. Mohou za to neviditelné elektromagnetické vlny. Šíří se ve vlnách do prostoru a přenášejí napětí vyvolávající na přijímači jiskření. Jako první se o senzačních výsledcích dozvěděl Helmholtz. Řekl jen bravo. Byl to také on, kdo se postaral o zveřejnění experimentů. Hertz dál energicky a trpělivě bádal. Jednou napsal rodičům. Pracuji úplně stejně jako tovární dělník, neboť musím každý úkon 1000krát opakovat, takže celé hodiny nedělám nic jiného, než že vrtám jednu díru vedle druhé. Svému otci, který se mezitím stal senátorem hanzovního Hamburku, posílal zprávy o tom, jak pokračují jeho výzkumy. Pokud byla pravda, že elektromagnetické jevy mají skutečně povahu vln, pak by se měly prokázat také typické vlnové jevy jako reflexe a interference. Koncem roku 1888 Hertz experimentuje opět v posluchárně. Chce dokázat, že elektromagnetické vlny lze opravdu odrážet od kovového zrcadla.
Herc využije pro pokusy celou délku sálu, protože dokáže se strojeným zařízením, vlevo je vysílač, vpravo přijímač, vyrobit rádiové záření o vlnové délce asi 60 cm. Skica znázorňující uspořádání pokusu. Řady lavic. Vzadu v místnosti, jak nakreslil Herc, se postaví reflektor, 2 metry vysoký zinkový plech. Místnost je třeba dokonale zatemnit, aby se vůbec dali pozorovat slabé světelné efekty na přijímači. Mnohdy trvalo celé hodiny, než Hercovi a asistentovi oči přivykli tmě. Znovu se zapne induktor. Elektromagnetické záření se šíří prostorem. Vlny narážejí na zinkový plech a odrážejí se od něj, úhel dopadu se rovná úhlu odrazu a zasahují přijímač. Nyní asistent vstoupí do dráhy paprsků. Lidské tělo absorbuje vlny a na přijímači se neobjeví žádné jiskření. Těmito a následnými pokusy se Hercovi podařilo dokázat charakter elektromagnetických vln. Jednou vlastností, která je pro nás dnes velmi důležitá, jsou interference vyvolávající poruchy nebo zesílení našeho rádiového nebo televizního příjmu. Jedna vlna dorazí k naší anténě, přijímáme signál. Další, například odražená vlna, se k ní přidá. Když kmitá stejnosměrně s první, příjem se zesiluje. Kmitá-li ovšem protisměrně, potom se ruší horní a dolní vrcholy obou vlnových křivek. Příjem je silně rušený. Ale zpátky k našemu badateli. Mezitím už slavný Hertz přešel v roce 1889 na Bonnskou univerzitu. Zde také dokončil práci na svém základním teoretickém díle Principy mechaniky. Jejího vydání v roce 1894 se už nedožil. Zemřel krátce před svými 37. narozeninami na pomalou otravu krve. Tváří v tvář smrti napsal rodičům. Pokud se mi něco stane, nesmíte se rmoutit. Nýbrž na mne buďte aspoň trochu hrdí a myslete na to, že patřím k vyvoleným, kteří žijí krátce a přece dosti. Věda ocenila Herce, když po něm pojmenovala jednotku kmitočtu. Jeden herc odpovídá jednomu cyklu za vteřinu. Naše elektrická síť má frekvenci 50 herců, to odpovídá vlnové délce 6 000 km. Desetinásobně kratší jsou vlny nízkofrekvenční techniky. Ve spektru následují rádiové a televizní kmitočty. Radar pracuje na mikrovlnné frekvenci, tepelné záření působí v infračerveném rozsahu. Ještě kratší vlny jsou u viditelného světla a ultrafialového záření. Nejkratší vlny pak zjišťujeme u rentgenového záření a paprsku gamma. Hercova objevu se ujali a využili ho další vědci. Ital Marconi přišel jako první na myšlenku využít Hercovy rádiové vlny také pro přenos zpráv. Koherer Eduarda Brandliho mu posloužil jako přijímač. Tehdejší Marconiho soupeř. Rus Alexander Popov. V té době bylo ještě zapotřebí páry, aby bylo možné vyrábět energii pro novodobou bezdrátovou telegrafii. Po prvních krystalových vysílačích přinesl vynález jiskřišťového vysílače vyšší výkony a tím také větší dosah vysílání. Zesilovací elektronka, kterou vyvinul Rakušan Robert von Lieben, umožnila využít rádiové vlny také pro přenos řeči a hudby. Vznikla rozhlasová technika a s ní první rozhlasové přenosy. A nyní vám přinášíme přímý přenos z opery.
Mediální věk začal vzletně. Posloucháte rozhlasový přenos ze závodiště Hopegarten. Ale nejen zvuky, také obrazy se daly přenášet rádiovými vlnami. V roce 1935 bylo v Německu zahájeno první pravidelné televizní vysílání, všechno naživo, žádná konzerva. Zpravodajství z berlínského dostihového závodiště. Nadále vede Izabela, nyní se řítí do poslední zatáčky, pořadí v čelní skupině se nemění, publikum je na nejvýš vzrušené, chystá se obrovské překvapení, teď se dere dopředu outsider, Vinetta ze čtvrtého místa do čela, blesku rychle probíhá kolem všech soupeřů, teď je Vinetta už v čele, žene se vpřed a také vítězí. Během několika desetiletí vznikly po celém světě nesčetné rozhlasové a televizní stanice, které vysílají vzduchem programy pomocí rádiových vln o nejrůznějších frekvencích. Neviditelně se šíří atmosférou, jen s pomocí příjmových antén je lze znovu přeměnit ve zvuky a obrazy, jež lze vnímat. Ale nejen rozhlasové vysílače dnes používají rádiové vlny. Některé kmitočty využívají rádiové spoje, na jiných můžeme bezdrátově telefonovat. Totální dosažitelnost. Dokonalá telekomunikace, nebo spíš hororový scénář. Rádiová technika se už dávno vymanila z dosahu země. Protože atmosféra propouští mnoho rádiových vln, můžeme používat satelity jako přenosovou základnu. Rakety je vynesou na oběžnou dráhu a umožní přenos telefonních hovorů přes oceány. Lze přes ně ale také vysílat živě televizní pořady kolem celé země koule. Velké pozemní stanice vyšlou televizní program parabolickou anténou do satelitu, ten ho pak přenese přes půlku země koule a vrátí ho zpátky na zem. Parabolická anténa, symbol satelitního věku. Dnes putuje několik set komunikačních satelitů po oběžných drahách a všechny jsou spojeny se zemí pomocí rádiových vln. Rádiové vlny vytváří nejen uměle člověk, ale jejich plný celý vesmír. Mnohé hvězdy a galaxie vyzařují oku nepostřehnutelné rádiové paprsky. Radioteleskopy jako tento na Effelsbergu jsou vybudovány speciálně pro výzkum takových nebeských těles. Radioastronomie nám umožňuje nejen nahlédnout do neviditelného kosmu, ale také významně přispívá k poznání dějin a vývoje celého vesmíru. Zde je vidět radiový paprsek vyslaný ze středu naší Mléčné dráhy. Hertzovy vlny, klíč k pochopení světa, v němž žijeme. Otto Hahn a štěpení jádra. Lidstvo vstoupilo do nového věku, do věku atomu. Tak zní oficiální stanovisko amerického ministerstva obrany z 16. července 1945, kdy nad Nevadskou pouští vybuchla první atomová bomba na světě. Po třech týdnech následovala druhá a pouhé tři dny na to byla odpálena třetí. Shozením atomových bomb na Hirošimu a Nagasaki končí druhá světová válka. Když se v roce 1938 německému chemikovi Ottovi Hahnovi podaří poprvé rozštěpit jádro,
ještě netuší, jaké bude mít jeho objev následky. V té době nevěří žádný fyzik, že je možné štěpit atomová jádra. Díky Ottovi Hahnovi a jeho vědeckým poznatkům začíná atomový věk. Otto Hahn se narodil v roce 1879 ve Frankfurtu nad Mohanem. Po studiích chemie zahájí vědeckou dráhu na londýnské University College. Tam se dostane ke svému oboru, radiochemii. Už o rok později Hahn pracuje v ústavu nejvýznamnějšího badatele v oboru jádra v té době Ernsta Rutherforda v Montrealu. V roce 1907 se Hahn vrací do Německa. V nově založeném chemickém ústavu císaře Viléma v Berlíně se stane vedoucím oddělení radioaktivity. Tam se také setká s vídeňskou fyzičkou Lízou Meitnerovou. 30 let spolu ti dva tvoří ideální výzkumný tým. Svědomitý chemik a analytická fyzička. V roce 1896 objeví francouzský fyzik Henri Becquerel pronikavé záření, radioaktivitu uranu. V roce 1911 zjistí Ernst Rutherford, že kladný náboj atomu a největší část jeho hmoty se soustředí v nepatrném jádru. Záporně nabité elektrony pak krouží kolem tohoto jádra. Rutherford přijde na to, že nové záření, které vysílá jádro, sestává ze tří komponent. Dvě z nich jsou paprsky složené z nepatrných částic, které nazve alfa a beta, třetí je elektromagnetické záření gamma. Rutherford zjistí, že toto záření má určitou energetickou hodnotu. Odkud se bere tato energie? Fyzik Albert Einstein vyřeší tuto záhadu. Pro Einsteina jsou hmota a energie svou podstatou jedno a totéž, a proto také může přecházet jedna v druhou. Přesný poměr stanoví ve své teorii relativity. Energie se rovná hmota krát rychlost světla na druhou. Ve fyzice nastává revoluce. Einsteinova teorie znamená, že část hmoty radioaktivního atomu se musela změnit v energii. Když se uran rozpadne a vznikne jiný prvek, část jeho hmoty se změní v energii a uvolní se záření. Atomové jádro se skládá z kladně nabitých protonů a z nenabitých částic neutronů. Drží je pohromadě vazbová energie jádra. Jaderní fyzikové z celého světa se nyní zabývají otázkou. Lze měnit složení atomových jader? Uran je nejtěžší prvek, který se v přírodě vyskytuje. Lze ještě zvýšit jeho hmotnost? Na to, zda je možné jádro rozštěpit, nikdo nemyslí. Aniž to tuší, jsou Otto Hahn a Líza Meitnerová blízko objevu, který od základu změní svět. Jejich spolupráce však náhle skončí. V roce 1938 anektuje národně socialistické Německo sousední Rakousko. Pro vídeňskou židovku Lízu Meitnerovou odteď platí německé rasové zákony. Útěk je jediná šance na přežití. Otto Hahn využije svého vlivu a obstará jí vězní doklady. V Hamburku Líza opouští Německo a míří do Švédska, kde ve Stockholmu nachází bezpečný domov. Otto Hahn se musí odteď obejít bez analytického rozumu své kolegyně. V jednom dopisu z listopadu 1938 Líze Meitnerové hlásí podivné výsledky. Už to bylo 19 minut. Číslo 4 je předposlední dávka. Tady, prosím. To stačí. Se svým asistentem Fritzem Strassmannem zkoumá Hahn chování atomů uranu ostřelovaných neutrony. Očekává, že uranové jádro ztratí stabilitu a rozpadne se na rádium. Rádium, sousední prvek, má o 4 protony a 4 neutrony méně než uran. Ale chemická analýza ozářeného uranu nezjistí rádium, nýbrž bárium. Bárium nemá ani polovinu hmotnosti uranu. Hahn si myslí, že se dopustil chyby. Neví, jak si vyložit výsledky pokusu.
Je bezesporu nejpřednější radiochemik na světě. Nyní musí využít svých 40letých zkušeností, aby rozluštil tajemství uranového jádra. Barium. Bezradně píše Hahn 20. prosince 1939 Lize Meitnerové do Stockholmu. Možná mi dokážeš navrhnout nějaké fantastické vysvětlení. Je možné, že se jádro uranu rozpadlo? O Vánocích navštíví fyzičku její synovec, jaderný fyzik Otto Frisch. Společně se pokoušejí vysvětlit si Hahnovy výsledky. Atomové jádro není přece pevné a křehké těleso, které lze rozbít. Lízu Meitnerovou něco napadne. Jádro uranu, které přijalo neutron, začne být nestabilní a vytvoří jakýsi činkovitý útvar. Obě koule se s obrovskou energií odpuzují, neboť obě mají stejný elektrický náboj. Spojnice se přetrhne a místo jednoho velkého jádra vzniknou dvě menší. Odkud se ale bere ta enormní energie? Když dvě malá jádra společně váží méně než uranové jádro, z nějž vznikla, musela se část hmoty proměnit v energii. Hmota jádra je sama o sobě zdroj energie. Již brzy potvrdí Hahnovy experimenty a teorie Meitnerové jiní vědci. V roce 1946 obdrží Otto Hahn za svůj objev Nobelovu cenu za chemii. Najedno však Líza Meitnerová ani Otto Hahn nepřišli. Kromě energie se při štěpení uvolňují také neutrony. Ty pak vyvolávají štěpení dalších jader. Při lavinovitém rozmnožení neutronu hovoříme o nekontrolované řetězové reakci. Italovi Enrico Fermimu se v roce 1942 zdaří první kontrolovaná řetězová reakce. Kontrolovaná znamená, že na jedno štěpení připadá v průměru pouze jeden neutron. Proces štěpení probíhá pomalu a vyzařuje energii rovnoměrně. Chicago Pile One se jmenuje první jaderný reaktor na světě. Zatímco vědci se snaží využít štěpení jádra jako zdroj energie, zuří v Evropě druhá světová válka. Hitler je schopen všeho. Američané mají strach z atomové bomby v německých rukou. Emigranti fyzikové stojí před morálním dilematem. Smějí generálním štábům spojenců dát do ruky takovou zbraň? Maďarský fyzik Leo Szilárd chce za každou cenu zabránit Němcům ve výrobě atomové zbraně. V roce 1942 se spojí s Albertem Einsteinem a přemluví ho, aby napsal dopis americkému prezidentovi Rooseveltovi. Dopis načrtává děsivé následky atomové bomby v Hitlerových rukou. Výzva se nemine účinkem. Prezident začne jednat. Rozbíhá se největší vědecko-vojenský projekt v dějinách lidstva, projekt Manhattan. Pod vedením Roberta Oppenheimera pracuje 180 tisíc lidí najednou na sestrojení bomby, mezi nimi 14 tisíc fyziků a inženýrů. Duchovním centrem celé operace se stává laboratoř na Chicagské univerzitě. Zde pracuje italský emigrant Enrico Fermi. V mírových dobách by trval vývoj bomby celá léta, ale protože je nutné předběhnout Němce, běží konstrukce na plné obrátky. Květen 1945. Německo kapituluje a vítězné mocnosti si rozdělí Evropu. Ale v Pacifiku válka pokračuje. Těžce poničené japonské letectvo zahájí poslední velkou ofenzivu. Americké jednotky utrpí těžké ztráty. Nekončící pacifická bitva znamená poslední podnět. Nový americký prezident Harry S. Truman se rozhodne použít novou superzbraň. Ráno 6. srpna 1945 exploduje sílou víc než 20 000 tun trinitrotoluenu atomová bomba Fat Boy nad Hirošimou.
O 3 dny později vybuchne druhá nad Nagasaki. 300 tisíc lidí zemře okamžitě, 100 tisíce umírají v následujících letech na následky radioaktivního spadu. Otto Hahn se o tom dozví v britském zajetí. Je hluboce otřesen použitím atomové bomby a cítí se spoluodpovědný za nesmírné utrpení. V 50. letech se z něj stane rozhodný odpůrce vojenského využití jaderné techniky. Jako iniciátor Göttingenského manifestu protestuje proti zkouškám jaderných zbraní po celém světě. Vývoj se však už nedá zastavit. Studená válka vyvolá horečné v dějinách nebývalé zbrojení. Spatřujeme v plnění těchto cílů obrovský úkol. Současně ale v průmyslových zemích vzrůstá naděje, že mírové využití jaderné techniky natrvalo vyřeší energetické problémy lidstva. Nezávislost na fosilních surovinách se stává mezinárodním úkolem, neboť uranu jakoby bylo neomezené množství. V říjnu 1956 je zahájen provoz v první jaderné elektrárně dodávající elektrický proud. Calder Hall na západní pobřeží Anglie. Euforie je veliká. Zakrátko rostou všude atomové elektrárny jako houby po dešti. Jaderné elektrárny fungují v podstatě jako tradiční tepelné elektrárny. Vodní pára pohání turbínu, jejíž rotace se v připojeném generátoru mění v elektrickou energii. V reaktoru probíhá kontrolované štěpení uranu. Uvolněná tepelná energie ohřívá vodu v tlakové nádrži a vodní pára pohání turbínu. Aby bylo životní prostředí chráněno před radioaktivním zářením, je jádro reaktoru uloženo v bunkru s metr silnými betonovými stěnami. V roce 1979 dojde v americkém Harrisburgu k první závažné nehodě reaktoru. Může za to lidská lehkomyslnost, ale bezpečnostní systém elektrárny ochrání Ameriku před katastrofou. V roce 1986 dojde v ukrajinské jaderné elektrárně v Černobylu k zatím nejhorší nehodě. Nedostatečný bezpečnostní systém a chybné reakce personálu zapříčiní rozstavení palivových článků. Radioaktivní záření si prorazí cestu ven. Tisíce lidí musí být evakuovány. Bezpečnostní standard reaktoru nelze srovnávat s bezpečnostními systémy v západoevropských jaderných elektrárnách. Nicméně strach mnoha lidí z této technologie přetrvává a neustále se pokračuje v diskuzi o dalším využití jaderné energie. Otto Hahn svým objevem nastartoval vývoj, jehož následky nemohl předvídat. Rok 1938 znamená začátek našeho jaderného věku a svět se od té doby změnil.